Tak pane předsedo, jak vy vyhlížíte check-in do Orgela? Tak s očekáváním přirozeně a jsem na něj velmi zvědav, protože to, že se nám ho podařilo dostat mezi dalších 6 nejprestižnějších meetingů světa, je určitý závazek, je radost a věřím, že to, že jsme schopni dát startovní příležitost mnoha českým atletům, je určitě něco, co bude vytvářet ty kýžené příběhy, tak jako jsme dneska zmiňovali na 400 metrů, kdy kromě Klavert, jedné z nejlepších čtvrtkařek světa, či navrátivší se Cvěty, která má za sebou také spoustu medailí, se můžeme těšit na Ladu Vondrovou, Teresku Petržílkovou, budoucnost, věřím, naší čtvrtky Glory Lourdes a další semifinalistkou mistrovství světa na 400 překážek Nikoletu Jíchovou. Takže myslím, že to je přesně to, co česká atletika potřebuje, aby se dívala nejen za roh, to znamená na mistrovství světa v Glasgow nebo olympijských hrách, ale i na to, co bude třeba na olympijských hrách 28 v LA. A tady si myslím, že i to, že máme mladého talentovaného dálkaře, který vyhrál evropské olympijské hry juniorů nebo mladých, tak v kontextu Radka Jušky, který by mu měl předat zkušenosti, je právě příležitost dostat ho na takhle prestižní meeting, což by se bezesporu jinde na světě určitě nedostal. Takže to jsou příběhy, na které já se těším. Možná zmiňme ještě tento Glua, tak jak on, nejenom on, a jak i ti další táhnou zatím fanoušky. Jak to vypadá, jaká bude návštěvnost? Tento Glua je určitě největší hvězdou dálky a právě ten příběh dotváří. Jo. Nejen on, ale i rekordman meetingu z loňského roku ze Švédska, který taktéž přijede, tak si myslím, že tento Glua je člověk, kdy už nemůžete nabídnout nic víc. Je to olympijský vítěz, mistr světa, mistr Evropy, má tituly z halových mistrovství světa i Evropy, má prostě kompletní sbírku a určitě se těší, že si ten rekord meetingu zase vezme zpátky a já věřím, že Radek Juška mu v tom bude chtít zabránit a nechat ten rekord meetingu zase do českých rukou, nebo přinést ten rekord meetingu do českých rukou. Je skoro vyprodáno, ještě jsme uvolnili teď do prodeje nějaké lístky, které jsme blokovali, jak pro světovou atletiku, tak pro atlety a nějaké partnery, takže ještě se dají na ticket portálu koupit, ale je jich málo a těším se, že vyprodáno určitě bude a těším se, že bude zájem o přímý přenos České televize. Děkuju moc a ať se meeting povede. Taky děkuju.